Dobrý den, začínají regionální zprávy. Vítá vás u nich Natálie Forsterová. A co dnes uvidíte? Nejúspěšnější mladí atleti z Prahy převzali ocenění. Havířské betlémy vystavují v Příbrami. V Uherském Hradišti se konalo cvičení složek integrovaného záchranného systému. A turistický spolek Lipenska uspořádal konferenci. Nejlepší mladí atleti z Prahy byli oceněni na staroměstské radnici. Mezi nimi nechyběla ani juniorská mistryně světa ve skoku o tyči Amálie Švábíková. A během slavnostní události přišla řeč také na novou atletickou halu, která by měla v Praze vyrůst. Brožíkova síň staroměstské radnice hostila už po několikáté vyhlášení nejlepších mladých atletů hlavního města. Těm přišel osobně poblahopřát i radní Vít Šimral. Tak ty výkony jsou úžasné a je to ohromná reprezentace hlavního města, že tady dokážeme produkovat ve spolupráci s městem, s rodiči, s trenéry, s tím závěrem takhle špičkové atlety. Skoro 30 mladých pražských sportovců dostali ocenění za svoje sportovní výsledky. Mnozí z nich už reprezentovali naší zemi na mezinárodních akcích. Vlastně bylo to moje první větší ocenění. Dokázal jsem ho vlastně dostat z nějakých mých úspěchů, co jsem dokázal v letošní sezóně ve vrhu koulí. Dokázal jsem se kvalifikovat na mistrovství světa, dokonce se mi podařilo vyhrát i mistrovství republiky a myslím si, že jsem to zakončil docela dobrým osobním rekordem s výkonem 18,58 metrů. Cením si toho moc, protože si myslím, že jsem jako na to měl a že se mi to podařilo. Myslím si, že se mi docela dařilo na 60 metrech a asi na 800. Největší hvězdou vyhlášení pak byla 10. nejlepší atletka České republiky a juniorská mistryně světa z finského Tampere, Amálie Švábíková. Přece jenom je to zlatá medaile z mistrovství světa a celkově celého toho roku se velice vážím, protože se povedlo všechno, co mělo a co mohlo a jsem za to velice vděčná a moc šťastná. Na předávání přislíbil atletům radní i spolupráci při budování nové atletické haly. My jsme v zastupitelstvu teď odhlasovali vlastně studii proveditelnosti, na kterou dáme Českému atletickému svazu 1 milion korun. Vytipujeme ty vhodné lokality a následně budeme v rámci té celé koncepce rozvoje sportu v Praze rozmýšlet, kde by se ideálně ta hala měla postavit. Memorandum o výstavbě atletické haly podepsal předseda Českého atletického svazu s bývalou primátorkou Krnáčovou už v září tohoto roku. V galerii Františka Drtikola jsou připraveny desítky současných i historických betlémů z příbramského regionu. Návštěvníci tam uvidí unikátní sbírku místního patriota Emanuela Kiliánka. Hornické muzeum Příbram si připravilo ukázku betlémů, které byly z větší části vyrobeny místními havíři. Expozice, která je umístěna v druhém patře galerie Františka Drtikola, čerpá hlavně ze vzpomínek pamětníků. Ty jsou zachyceny na panelech u jednotlivých modelů. Každý betlém je tak propojen životním příběhem autora. Všechno, co si lidé na těch panelech přečtou, tak jsou to vypíchnuté vzpomínky z let 1890 až vlastně 1950. Právě na to, jak tady na Příbramsku, zejména v těch jednotlivých vesničkách, nejenom přímo tady ve městě v Příbrami, kde byla velká řezbářská komunita, nejenom tedy havířů amatérů, ale i profesionálů. Významnou sbírkou celé expozice je od místního patriota Emanuela Kiliánka, který v 50. letech 20. století sbíral betlémy, které pak následně věnoval Národnímu muzeu v Praze. A nám se tedy podařilo vyjednat zápůjčku pro nás, pro Příbramáky, úžasnou, protože vlastně ty havířské betlémy, které Kiliánek pozbíral, tak my tady v Příbrami vidíme poprvé po 57 letech. Největší chloubou Hornického muzea je viskérský betlém, který je nejstarším a největším v Příbrami. Ten betlém je cenný také z toho důvodu, že se rodil vlastně od sklonku 19. století, obsahuje zhruba 140 figurek, má monumentální pro Příbramsko tak typickou stavbu jednotlivých paláců. Kromě betlémů vyrobených z keramiky či chleba stojí za pozornost i ručně vyřezávaná mechanická hračka, která je dodnes funkční. To a mnohem více můžete v galerii Františka Drtikola obdivovat do 6. ledna. V Uherském Hradišti se konalo cvičení složek integrovaného záchranného systému a cíl byl jasný – zneškodnit bombu a evakuovat pacienty i personál z budovy zdejší nemocnice. V 9 hodin ráno ohlásil anonym na policejní tísňovou linku, že se v centrálním objektu Uhersko-Hradišťské nemocnice nachází bomba.
Naštěstí se jednalo pouze o domluvené cvičení složek integrovaného záchranného systému Zlínského kraje, které probíhalo v prázdných prostorech novostavby interního pavilonu. Řekli jsme si, že dobře udělat cvičení právě v budově, která ještě není obsazená pacienty, takže byl nahlášen, že bývalý zaměstnanec do nemocniční budovy, do interny, dál nástražný výbušný systém. Na místo okamžitě vyrazili policisté z územního odboru Uherské Hradiště, včetně dalších složek integrovaného záchranného systému. K události byl přivolán také policejní pyrotechnik a psovod se speciálně vycvičeným služebním psem na vyhledávání výbušnin. My jsme zajistili nebezpečný prostor, vnější uzávěru, kde se soustředují jednotky integrovaného záchranného systému, a pyrotechnická služba zneškodnila tady toto nástražní výbušný systém tím, že ho robotem odvezla z toho prostoru nového pavilonu do bezpečného prostoru. Dále přišla na řadu záchranná akce profesionálních hasičů z Uherského Hradiště, Uherského Brodu a Zlína. V okamžiku, kdy policie rozhodla o tom, že uvnitř budovy je bezpečno, tak hasiči převzali velení. Velitel zásahu okamžitě zahájil evakuaci jak pacientů, tak personálu, kteří se nacházeli uvnitř budovy. Velitel zásahu zřídil štáb, koordinoval evakuaci zasaženého objektu a spolupracoval s krizovým štábem nemocnice. Cílem celé akce bylo ověřit a procvičit taktické postupy jednotlivých složek a také prověřit komunikaci, spolupráci a koordinaci činností. Vedení nemocnice si navíc ještě před otevřením budovy vyzkoušelo evakuační plány a únikové cesty. Lipensko bude lákat stále více turistů, a to i z exotických destinací. Shodli se na tom experti během konference, kterou uspořádal zdejší turistický spolek. Jednalo se také o dostupnosti pracovních sil v regionu nebo projektech na příští rok. Konference s hlavním tématem perspektivy podnikání a rozvoje cestovního ruchu na Lipensku se zúčastnili představitelé obcí, místní podnikatelé a zaměstnanci informačních středisek. Lipensko patří na jihu Čech k těm, kam za zábavou a rekreací míří nejvíc lidí. Ovšem i tady se nalehko schánějí pracovní síly a stále je třeba zlepšovat nabídku a kvalitu služeb. Cestovní ruch je to jediné, co regionu zbývá pro trvale udržitelný rozvoj. Vidím tady poměrně zajímavé projekty do budoucnosti, ať už jsou to projekty z dotací, které jsme už získali, nebo i nadále budeme získávat z Ministerstva pro místní rozvoj, ať už se týká to marketingových aktivit, anebo i jiných projektů, třeba infrastrukturní. Jihočeský kraj podporuje cestovní ruch právě přímými investicemi, například do silniční sítě, ale i dotacemi cyklobusů, vodní dopravy či lanovek. Úkolem těch destinačních managementů je samozřejmě zajistit podmínky pro vyžití těch turistů, ale zároveň, a to je také velmi nelehký úkol, zajistit únosnost toho území, aby to, proč k nám turisti jezdí, se nestratilo v náporu turistů. Místa u Lipenské přehrady jsou podle expertů na turistiku ideální lokalitou pro zahraniční turisty z Blízkého východu, Indie nebo jihovýchodní Asie. Návštěvníci z těchto zemí hledají přírodu, možnost koupání nebo venkovní volnočasové aktivity. Rozhodují se podle atraktivního obsahu na sociálních sítích. Online marketing obecně, který si myslím, že je obrovskou příležitostí právě pro menší destinace, protože i dneska poptávka je nejenom po velkých městech a velkých centrech, ale právě se hodně začíná orientovat na menší destinace, autentické destinace, destinace, které jsou nezničené, neskažené, a to je, si myslím, přesně příležitost pro menší oblasti a menší destinační managementy. V příštím roce se turistický spolek Lipenska chce více věnovat spolupráci se zahraničím a věnovat se problematice zaniklých obcí. Chce také uspořádat konferenci v souvislosti s 30. výročím pádu železné opony. Olomoucké fakultní nemocnici zaznamenali rekordní skupinový odběr krve. Na transfuzním oddělení tam darovalo téměř 60 vojáků praporu z Bučovic. Nemocnice tak získala do zásob 27 litrů krve. Vemte si dotazníček, já si vezmu teda nějakého jiného pána, vy si vemte dotazníček a vypište. Zelené uniformy, kam se podíváš. Takovou invazi ještě transfuzní stanice v Olomoucké fakultní nemocnici nezažila. Darovat krev přijelo více než 70 vojáků motorizovaného praporu z Bučovic. Já osobně jsem poprvé díky tady tomu vlastně velkému náboru prapornímu, takže mě to samozřejmě nějakým způsobem motivovalo.
Zdravě na Hecovalova, jsem tady. Nejdříve nám spadla brada, protože je to pro nás obrovská výzva vůbec zvládnout a uspokojit tolik dárců najednou. Nikdy jsme tady tolik dárců, tolik jsme tady nikdy neměli. Po tom odběru mi tady dostanete chvíli ležet, pak se napijete, občerstvení. Omezili jsme autotransfuze, to znamená, že vůbec dneska nepřijímáme pacienty, kteří by sami sobě si šli darovat krev před plánovaným zákrokem. Nebereme naše dárce na běžný odběr na tu plnou krev. Doufám, že máme dost čaje, rohlíčku a všeho a že hlavně vojáci budou spokojeni a že to nebude jejich první a poslední odběr. Poprvé vojáci z Bučovic darovali v Olomouci hromadně krev už v lednu. Chtěli tehdy překonat kolegy z Přáslavic. 40 lidí jsme darovali jenom rotou, což pro nás jako bych byla vize toho udělat to takovou tradici a za prapor prostě chodit pravidelně. A proto díky bohu velitelé se naklonili tomu pozitivně, tak dneska se nás tady teda sešlo 72 lidí. Byla to pro nás taková výzva, chtěli jsme dát prostě více a chceme, aby to zůstalo pro Bučovice pravidlem. Nejcennější tekutinu nakonec mohlo dát potřebným 57 příslušníků armády, z toho 43 darovalo vůbec poprvé. V zásobách nemocnice tak přibylo 27 litrů krve. Každý dárce dává 470 ml plné krve, trvá to tak 5-6 minutek a z jednoho toho odběru může zachránit až 3 lidské životy. Já jsem nadšená. Shodou okolností zrovna máme pacienta, který havaroval na motorce a my jsme mu doteď vydali 200 krví, takže to, co vydáme pacientovi, krásně si dneska doplníme. Teďka se nacházíme vlastně v expedici, kde dochází k výdeji těch transfuzních přípravků, jak k výdeji třeba zrovna tady plazmy, jak vidíte, vydává sestřička, nebo k výdeji vlastně těch erytrocitárních transfuzních přípravků. Transfuzní oddělení fakultní nemocnice Olomouc v současné době registruje bezmála 7600 aktivních dárců. Letos se i díky bučovickým vojákům podařilo získat 1100 nových. Od začátku roku se uskutečnilo téměř 12 000 odběrů. Vánoční svátky jsou období dárků a radosti. Dvojnásobní republikoví šampioni, hokejisté Komety Brno, obdarovali své fanoušky už uplynulou neděli. Fanoušci Komety si mohli týden před Štědrým dnem užít otevřený trénink svého klubu. Hokejisté jsou na zaplněnou DRFG arénu zvyklí z mistrovských utkání, kdy je plné ocho s ženou kupředu. Na tréninku to ale bylo výjimkou. Žádnou trému ovšem neměli. Přišlo docela dost lidí, což jsem hleděl a je to spíš pro ty lidi, no, my jsme to brali tak jako normálně nějak. Horší pro trenéry, že to musí komentovat teda. My na tréninku nemýváme vůbec lidi, takže určitě je to něco jiného, ale myslím, že jsme to vzali tak, jak kdyby to byl normální trénink, možná se někteří ještě vysnažili, aby to nekazili. Pro aktuálně druhého muže kanadského bodování Tip Sport Extraligy nebyl otevřený trénink žádnou novinkou. Zažil ho už, ale v jiném než brněnském dresu. Pamatuju právě s nároďákem, to bylo před mistrovstvím světa v Paříži. Tak byl turnaj v Budějovicích a tam byl taky otevřený trénink, takže tam byla taky plná jedna tribuna. Trenér Pokorný se tentokrát nepohyboval při tréninku na ledě, ale snažil se do mikrofonu přiblížit jednotlivá cvičení přítomným fanouškům. Myslím si, že chlapi z režie to měli výborně nachystaný ve spolupráci s náma, s trenérama. Myslím si, že diváci, kterých přišlo hodně, si to užili. Bylo vidět, že kluci ten trénink vzali hodně vážně, že se na to koncentrovali a pro mě to byla trošku nová zkušenost nebýt na ledě, ale komentovat průběh toho tréninku ze studia a věřím, že se diváci dozvěděli zajímavé informace. Fanoušci si Kometáky mohou užít v tomto roce ještě dvakrát. Pátek 21. prosince dojedou do DRFG arény plzeňští Indiáni a 28. prosince Mladá Boleslav. A to už je z dnešních regionů vše. Díky za pozornost a brzy na viděnou.